Golden Kakatoo, nebo chcete-li česky Zlatý kakadu, tak to je název pěvecké soutěže na Rychnovské základní škole Javornická. V letošním roce už čtvrtý ročník. Soutěžit mohou žáci od 2. do 9. třídy. Podmínka? Anglická písnička. Celkem soutěžilo 13 vystoupení, ať už jednotlivců nebo celých skupin. Hodnotíme samozřejmě úroveň výslovnosti, zpěvu, v podstatě připravenosti, i to, jaká je to show, ale základem je především to, aby to prostě jak ty děti, tak i ty i tu porotu a to publikum, aby to bavilo. A tohle už jsou absolutní vítězky. Sestry Ročkovy. Roky v základní umělecké škole a pěveckém sboru Karmína se nezapřou. Uznejte sami, naprosto profesionální výkon. V kategorii prvního stupně vyhrál třeťák Vojta Plachetka. Uspěl s písničkou od skupiny Imagine Dragons. Bez přípravy, o soutěži nevěděl, přihlásil se ráno a hned zvítězil. Tuhle písničku jsem si vybral, protože se mi líbila ten videoklip a ty slova jsou takový pěkný pro mě. Za zmínku stojí tahle mladá začínající kapela. Jak říkají učitelé, je to punk rock nejen v hudbě, ale i ve studiu. Název kluci ještě nemají, za to frontman si už své umělecké jméno zvolil. Říká si Reddy Sandler. Hrajeme už takhle v tomhle složení, jako s Michalem už hraju asi půl roku, možná rok už, a to je pár měsíců, vlastně jsme se na tohle připravovali asi 14 dnů, no, mysleli jsme, že toho dáme víc. Téhle soutěži až tak nejde o výsledek, jako spíš o to překonat stydlivost a najít v sobě odvahu vystoupit před spolužáky a rodiči. Některé výkony si ale pozornost rozhodně zaslouží.